Ty ani vlezeš? Šupni tam. Ale prosím, ty vlezeš snáď, ty otevřeš z druhé strany. Až dostatek, my se na to koukám. Tak dělej, nikdo nevyskočí. Když se mu tam musí vzít ten prkno, co tam má, jo. Já tam si druhou nedám, ale já. Ty to tam hopnout po hlavě. Taky jsem se, že tam hopnu. Zdravíčko. Je to tady lutulní. Tak si to otevře, jo.